Krásný den, vážení diváci. Opět vás vítáme u našeho dalšího videa. A tentokrát je téma možná pro někoho seriózní, ale v každém případě téma smrti. A vítám ve studiu Taraku Soleil. Ahoj. Ahoj. Já jsem na začátku říkal, že to je takové jako seriózní téma, ale když jsem tak jako to tak navnímal, jak jsem to vyslovil, tak jsem si říkal, ono v tom asi bude nakonec i hodně humoru, legrace a bude to asi plné života. Tak téma smrti, otevři to. Děkuju moc i za pozvání tady s tím tématem, které vím, že je pro mnohé lidi těžké a je pro mnohé lidi takové neuchopitelné. A seriózní jsem na to ještě neslyšela, ale jo, je to i vlastně seriózní téma. A já bych chtěla možná dnes, aby si posluchači uvědomili, že téma smrti může být i krásné a může být plné lásky a může být i plné propojení s jednotou, s božstvím a vůbec s tím domovem, odkud všichni pocházíme. Takže za mě je smrt potřeba stejně oslavovat jako zrození, protože stejně jako se rodíme a všichni oslavujeme ty malé vonavé miminka, tak zapomínáme na to oslavovat potom v průběhu života ten náš život a na konci života i to odcházení, které je takovou posvátnou chvílí a takovým posvátným přerodem a návratem zpátky domů. Já jsem teď jako přemýšlel chvilku nad tím, jak proč jsem vlastně vyslovil seriózní. A víš proč? Já vlastně vnímám, že ono jako vlastně celý ten jako duchovní systém, ten vesmír je taková jako seriózní záležitost, ale ne ve smyslu jako vážná. Ale že stojí za to do toho dát jako všechno. Uvolnit se a prostě prožívat to úplně naplno. A takhle jsem si to vlastně asi vnitřně tu větu s tím spojil. A k tomu tématu smrti, jak jsi teďka jako vyslovila, my jsme se bavili vlastně o tom, že ty na takovéhle téma vedeš i skupiny, bavíte se o tom, pracujete na tom. A možná na úvod jako mě zajímá, s čím vlastně lidé přicházejí do toho témata smrti a co je třeba pro ně takové, jako řekněme, nejdůležitější poznání, z čeho se jako uvolňujou, víš, jako jakým způsobem na to potom nahlížejí potom, když už se s tím tématem seznámí. Mm-hmm. Možná bych ještě na začátku řekla, že vlastně smrt není jenom to o tom, jako že umíráme my nebo umírají naši blízcí, ale že smrt je taky o umírání třeba zvířátek, našich domácích maslíčků, nebo taky ji můžeme vidět v přírodě, v neustálém koloběhu. Můžeme ji vidět třeba v ženské cykličnosti, anebo s každým ránem a nocí. To všechno je vlastně znovuzrození a smrt v našem každodenním životě. No a všichni ti lidi, kteří přichází na ten celodenní seminář, tak většinou mají s nějakou z těchto oblastí problém a většinou jsou to vnitřní strachy, které s tím mají spojené, a nebo přišli třeba o někoho blízkého a potřebují se s tím vyrovnat. Zdá se jim, že třeba truchlení pro ně trvá příliš dlouho, anebo mají doma někoho, kdo právě umírá, ať už je to právě ten domácí mazlíček nebo ta blízká bytost, a potřebují na to získat nový náhled a vlastně dojít k tomu smíření. Takže jsou tam různé příběhy, ty příběhy jsou vždycky velmi silné, velmi krásné. A jsou tam taky, nebo chodí tam taky lidi, kteří právě se velmi bojí smrti, a protože nemají tu přijatou, tu svoji smrtelnost, tak potom přenáší všechny ty strachy na svoje blízké, kteří ještě žijí, ale oni už vidí prostě ve všem, co tvoří, všelijaké katastrofy. Takže i třeba tento druh lidí tam přichází a tam v momentě, kdy se společně dotýkáme toho tématu smrti, tak odchází s velikým uvědoměním a velikým vnitřním světlem a
co se shoduje ve všech zpětných vazbách těch účastníků, tak je to, že se konečně cítí doma a že konečně spatřují to světlo ve všech bytostech na celé zemi, od těch, které dříve třeba odsuzovali, až po ty, které milovali. A to je vlastně i cílem toho semináře, aby jsme pochopili, že jsme víc než tělo, respektive, že tělo je jako těch 10% viděného, ale těch 90% se skrývá za tím a toho je potřeba se dotknout a to je potřeba si zažít. No a když už jsi teda u toho tématu, tak mi to nedá, abych se tě nezeptal, jestli je třeba něco, co si tady všichni doma můžeme jako nějakou, jako víš, jako jednoduchou, rychlé zvědomění a ulevit si v tomhletom tématu, pokud nás třeba někdo poslouchal, kdo si říká jasně, vím, že to určitě jde, nějak si to jako zlepšit, nebo prostě někam se jako v tomhle posunout, ale kdybych to teď chtěl udělat něco hned, je něco, co bys třeba takhle jako nabídla? Můžem si dát klidně hnedka takovou praktickou ukázku, jestli chcete. No klidně, jasně, tak jasně. Tak se pojďte pohodlně posadit, klidně si zavřete oči, opřete se, pokud jste na nějaké bezpečné židli, ať nám tam nepadáte za kamerou. Položte si klidně ruce na srdce nebo kamkoliv pocítíte na svém těle a jenom zůstaňte na malou chvíli ve spojení se svým dechem a s tím, jak se právě teď a tady cítíte. A můžeme začít úplně takovým tím, možná pro někoho nejjednodušším a možná už tohle bude pro někoho těžší téma, zvědoměním si, kdyby byl dnešek vaším posledním dnem, tak jestli byste byli spokojeni s tím, jak jste žili. Jestli byste byli spokojeni s tím, s kým jste žili. A možná se můžete podívat i na to, co byste chtěli určitě změnit. Co vám tam teďka vyvstává jako takové vaše téma, co byste chtěli ve svém životě změnit nebo nechat. Co byste propustili ze svého sevření. Ale aby jsme jenom nepouštěli a nezbavovali se toho, co nás trápí, tak se pojďte podívat taky na to, za co jste naopak vděční ve svém životě. Protože to velmi, velmi často opomíjíme. Možná vám vyskakuje spoustu věcí, za které jste ve svém životě vděční a možná je musíte hledat. I to je v pořádku si uvědomit, jak jsme v naší mysli nastavení na život. V tomto spojení sami se sebou si můžete taky uvědomit, že problémem v životě není to, co jsme udělali, ale co jsme neudělali. Protože všechny ty naše dluhy nás drží ve vztazích a situacích, které nám třeba nevyhovují. Takže kdybyste ještě ve svém životě mohli vyrovnat svůj dluh, abyste mohli jít dál. Komu byste ještě odpustili a co byste potřebovali třeba odpustit i sami sobě? A pokud vám ve vašem životě někdo velmi ublížil, tak si jenom uvědomte, že odpuštění toho člověka nezbavuje viny,
ale vám dovoluje žít v té vaší přítomnosti, ten váš život. Dovoluje vám to jít dál. Odprošťuje vás to od toho, co bylo, a otevírá vám odpuštění dveře do toho okamžiku tady a teď. Možná tam na vás vyskakují i nějaké vaše závislosti, kterých byste se chtěli zbavit. A nemusí to být jenom třeba kouření nebo alkohol, ale může to být i závislost na lidech, na věcech, na situacích, na nějakých svých reakcích, na nějaké věci. Tak si pojďte zvědomit, co vám ubližuje, co vás tíží a co vám nepřináší nic dobrého, a přesto to děláte nebo v tom zůstáváte. A taky se pojďte podívat, co mělo být ve vašem životě vyřčeno a nebylo. Protože někdy se trápíme tím, že jsme neřekli, co jsme chtěli, nebo že jsme k tomu neměli prostor. Pojďte to tady teď říct. Klidně si představte osobu před sebou, se kterou byste chtěli mluvit, a pojďte jí říct, co byste chtěli říct. Nebo si na to potom dělejte po vysílání klidně 5, 10, 15 minut čas. A pak si taky pojďte uvědomit, že ať už jste ve svém životě udělali cokoliv, tak vás se smrtí přichází obejmout taky láska. Protože smrt je krásným převozníkem, návratem domů, kdy jsme volání k opětovnému spojení v jednotě. A proto je důležité přestat mít obavy a začít žít v tom každém okamžiku tak, jak umíme nejlépe. A pojďte si taky uvědomit, že skrze smrt se všechno transformuje do té božské podoby lásky. A ať už to cítíme nebo ne, tak smrt přichází ve správný čas, i když v tom, v té chvíli tomu úplně nerozumí. A pokud vám odešel někdo blízký, tak ho můžete nyní spatřit v tom nádherném, láskyplném, zářivém, milujícím světle, které tuto duši miluje a nechává ji plavat, koupat se v nekonečném bytí. A pojďte se skrze toto světlo, které nyní vidíte ve svém nitru, spojit taky s životem jako takovým. Protože život je darem zrození. A uvědomte si, že to, co nedokončíte teď, můžete dokončit příště. Protože když žijete lásku a radost, tak ty věci
v našem životě plynou volněji. Bez té urputnosti a bez toho musím. A tak se ocitněte i vy v tom prostoru té všeobjímající lásky. Vnímejte ten mír, který tam je. Vnímejte ten pocit, že zde vykonáme vše, co jsme měli vykonat. I ten pocit, že láska je součástí všeho, že je naší součástí. Je součástí zrození, je součástí života, je součástí odpuštění i smrti. To je to světlo, které právě září v každém z nás. A tak pokud jste ztratili někoho blízkého, tak už víte, že spočívá v té lásky plné světelné náruči. A pokud i přesto nechcete své blízké pustit a držíte je zuby nehty na zemi, aby nikam neodcházeli, abyste si mohli tu jejich energii ještě podržet, tak jim nyní dovolte, aby do toho domova, do té lásky odešli. Protože každý život má svůj koloběh. Zrození života a smrti. A pokud tento koloběh odmítáme, popíráme, tak potom stagnujeme ve svém životě. A tak pokud máte už dostatek síly na to svým blízkým zamávat a pustit je dál, tak to udělejte právě teď. Nebo je jenom spatřete v tom nádherném láskyplném světle. A pokud jim chcete za něco poděkovat, co jste s nimi prožili, tak to klidně udělejte právě teď. Pak se zhluboka, ale přitom ve velké jemnosti třikrát nadechněte. Vydechněte. Ještě jednou se nadechněte. Vydechněte. Naposled. Nadechněte se a vydechněte a poděkujte za to, co vám život přináší. Pak se můžete vrátit do těla, klidně si promasírovat dlaně nebo celé tělo. Vrátit se pomaličku zpátky k nám. Možná už s novým pohledem na to svoje tělo a na to svoje zářivé tělo uvnitř nás.
můžete otevřít oči. Já doufám, že tam na tom záznamu nebudou vidět moje slzy. Jsi daleko. Víš, co jsem viděl? Že bychom tímhle klidně mohli skončit, protože to bylo tak krásné a úžasné. Moc ti za to děkuju. A doufám, že můžu poděkovat i takhle za všechny, kteří to třeba s náma takhle projdou nebo prošli. Já jsem viděl tu fyzickou smrt jako jenom součást řetězů malinkých smrtí jdoucí za sebou, které přicházejí s každým přesvědčením nebo jakýmsi pohledem sám na sebe a na život, který v danou chvíli člověk opouští. A tak vlastně jsem navnímal, že ta smrt je vlastně nádherný proces našeho vlastního vývoje. A vlastně i ta fyzická smrt je z pohledu té naší energie, toho světla, vlastně jenom dalším přesvědčením a myšlenkou, že to nějak je. Takhle jsem to navnímal teďka, jak se nás krásně tím provedla já. Jak se na to díváš? Mm-hmm. Je to krásný. Mně se vždycky pak nechce mluvit, tak já se tady budu s váma teďka vracet a uvnitřňovat, ale pro mě je smrt opravdu transformačním přerodem. Každý jsme se jí dotkli ve svém rodě, ve své rodině. Každému někdo umřel, každý někoho ztratil. Já neznám asi rodinu, kde by prostě nikdo nikdy neumřel. A když se opravdu na tu smrt začneme vnímat jako na ten koloběh, na koloběh zrození života, odpuštění a smrti, tak pochopíme i tu velikánskou transformaci, kterou nám každá smrt do života přináší. A ať už je to transformace naše osobní, kdy se z toho těla přerodíme do světla, do té svojí božské podstaty, a nebo ať už je to transformace pro ty, kteří na té zemi zůstali. Protože vždycky smrtí toho blízkého člověka, nejenom, že někoho ztratíme, že zažíváme stavy bolesti, zmaru, třeba i nenávisti, ať už nadáváme na to, že nás blízcí lidé opustili, nebo že nám je třeba Bůh vzal, anebo že jsme ještě chtěli s nimi udělat to a tamto a podobně. Ale přichází s tím taky velký, velký transformační proces léčení našeho života. A když se přestaneme bát podívat do té prázdnoty, která zůstala po těch, kteří odešli a kteří nám byli velmi blízcí, tak zjistíme, že i v té prázdnotě je to nádherné zářivé živoucí lásky plné světlo a že s tímto odchodem té blízké duše došlo k tomu, že jsme přehodnotili spoustu věcí ve svém životě nebo někdy celý svůj život a že jsme se přestali zabývat třeba zbytečnostmi a začali jsme opravdu si užívat každý den, jako by to byl ten poslední. A pokud ale zemřeme spolu s tím člověkem, který odešel a který nám byl blízký, tak přicházíme o ten svůj život a o tady tu velikánskou transformaci. A tam je potřeba si uvědomit, že když jsme ve vztazích, tak si dopřávat i ten čas sami pro sebe, být jenom sami za sebe a vždycky si i v tom vztahu malinko poodstoupit a podívat se, jestli jsme příliš nesplynuli s příběhem toho člověka, kterého milujeme. Protože pak, když nám tenhle člověk následuje tu svoji cestu z života do smrti a ze smrti do toho lásky plného světla, do té božské náruče, tak umíráme jakoby s ním a je takový krásný obrázek, jak vlastně
je pohřbený člověk, pohřbená bytost. A nad ním se sklání jeho blízcí, kteří mají hlavu strčenou v té půdě, jako by zemřeli s ním. A tam je potřeba si uvědomit, že pokud jsme zůstali na matce zemi, pokud jsme zůstali na světě, pokud žijeme dál, tak je potřeba ještě spoustu věcí vykonat a že náš čas jednou taky přijde, ale není to teď. A je potřeba taky poděkovat za to, co jsme s tou bytostí po svém boku mohli prožít. Nedívat se jenom na to špatné, ale co nám ta smrt vzala, ale především na to dobré, co jsme dokázali společně prožít i během té krátké chvíle, třeba pokud se nám zdála krátká, anebo co se u nás všechno proměňuje po tom odchodu té blízké duše. Je tam tolik věcí, které nám opravdu ta smrt přináší, je v tom taková hloubka transformace a taková hloubka přerodu osobního, životního, že je pro mě osobně smrt velikou učitelkou toho, jak vlastně žít život. Já tady jenom tiše mlčím, protože mám k tomuto tématu i osobně velmi blízko. A vlastně to, co jsi teďka napopisovala, tak vlastně hluboce rozumím to, co říkáš. Abych možná ještě doplnil třeba, a zároveň je to vlastně i otázka k diskuzi, já vnímám, že často si při tom odchodu té druhé bytosti neuvědomujeme, že on skutečně nastal nějaký čas toho loučení a díváme se na to mnohdy velmi jednostranně svým pohledem, ale pokud je ta láska skutečně tak velká a bezpodmínečná, tak milujeme i to, že ten druhý už tu cestu má jinou a pokračuje. A to mám pocit, že jako velmi často může taky pomoct osvětlit, že v tom vztahu těch dvou, kdy ten jeden odchází, to není jenom o tom, že jeden zůstal a druhý šel, ale je to taky prostě svobodná vůle té bytosti, která odchází a to je moc fajn si uvědomit, protože pak v tom tak trošičku jako zní takové tóny, jakože ty jsi mě opustil, ty jsi mě opustila a neuvědomujeme si, že ta druhá bytost má taky nějakou svoji cestu. A je tam taky ještě to, promiň. Já jenom, že předpokládám, že se potkáváš i s podobným jako pohledem. Já jsem chtěla jenom doplnit, že spousta lidí právě má ten pocit, že se nestihli rozloučit, nestihli slyšet ta poslední slova, nestihli říct ta poslední slova. A tak bych vám chtěla jenom říct, udělejte to teď, tak jak jsme to před chvilku dělali v tom nacítění. Tak opravdu si dopřejte ve svém životě ten čas a pokud máte pocit, že jste někomu milovanému a může to být i zvířátko, může to být člověk, je to jedno, kde máte tady ten pocit, že jste něco nedokončili. Představte si je před sebou, vizualizujte si je, jako by seděli před vámi a nebo jim klidně napište dopis a pak ho hoďte do ohně a tím ohněm ho pošlete do té světelné náruče a vyjádřete všechny ty pocity, protože třeba když mě odcházela babička, tak jsem tehdy dojela a nestihla jsem jí říct to poslední s Bohem, protože zrovna jeden jediný den, to se taky většinou stane, že ty duše našich blízkých odejdou tehdy, kdy zrovna nejsme doma, protože to nechcou udělat za naší přítomnosti, chtějí mít takový soukromý odchod. A nebo zase tu naši přítomnost potřebují, jsou různé typy duší a pak je krásné jim třeba při tom odchodu zpívat a držet je za ruku a být tam s nima do poslední chvíle. Ještě možná řeknu, a mi tam teďka přichází, pokud nezvládnete tady ten odchod, je to v pořádku, hodně si vyčítáme, když nezvládneme být u těchto blízkých v momentě jejich odchodu. Ne každý to prostě dokáže, tak si to nevyčítejte a odpuste si to, protože to vám zase brání žít dál ten svůj život. To jenom k tomu. Ale ať se vrátím k té mojí babičce, tak jsem se vrátila a už jsem jí nestihla říct, co všechno pro mě znamenala. A
pak, když jsem na to nahlížela zpětně, tak jsem si uvědomila, že zatím bylo ještě velmi jako hlubší, velmi hlubší bolest, která mě zasáhla. A to nebylo to, že já jsem jí nestihla říct, co jsem chtěla, ale že jsem neslyšela to, co ona chtěla říct mě. A došlo tam ke krásnému spojení, kdy jsme si to s babičkou všechno řekli, jenom skrze tady tu vizualizaci. A bylo to pro mě velmi léčivé a pro ní jako uvolňující, že konečně taky mohla odejít do toho zářivého nebe a do té svojí světelnosti, která na ní s tou otevřenou náručí čekala. Takže pokud i vás se tohle týká, ať už to bylo, říkám, se zvířátkem, nebo třeba i s blízkým člověkem, ale taky, jak jsem vzpomínala na začátku, může se jednat třeba o daleko jako v uvozovkách menší věci, třeba odchod ze vztahu, odchod z práce, rozchod, rozvod, jo. Všechny tady ty věci, které jsou prostě koncem, tak pokud jste tam nestihli někomu říct, co jste potřebovali, tak to udělejte teď, nikdy není pozdě. A vždycky vás to velmi, velmi osvobodí na té další cestě vašeho života. No, já to vnímám úplně stejně. A víš co, vlastně chtěl jsem zmínit dvě věci. Je moc fajn, je fakt jako opravdu nádherné, jak jsi teďka tady připravila tu meditaci, protože myslím, že potom si všichni můžou dokola pustit, kolikrát budou potřebovat. A zároveň jsem chtěl jenom říct k té smrti. Já vlastně to vnímám tak, že jak jsi říkala, že někdo umřel a oni teda umírají s ním. A já mám vlastně pocit, že tenhle proces toho umírání i těch živých je vlastně velmi prospěšný. Protože když je ta láska velmi hluboká, tak oni ty bytosti vlastně z určitého pohledu vnímám, umírají obě. Akorát je ten, mám pocit rozdíl v tom, že jedna moudrá žena mi nedávno říkala, že je velký rozdíl, když vlastní bolest otočím do destrukce anebo do růstu. A já už to vlastně asi pochopil, že po odchodu toho blízkého se na nás celý vesmír vlastně usmívá a říká, a co teď uděláš? Čím ten prostor vlastně vyplníš? A i když se to jeví v obrovské bolesti, tak mám pocit, že je to možná to, co se po nás opravdu chce. Jak se na to vlastně díváš, tady na takovou myšlenku? Mm-hmm. Jo, ono je to krásný. Tam hlavně jde o to, ano, samozřejmě kus nás umírá, protože my jsme se stotožnili s tou fyzickou lidskou bytostí, se kterou jsme byli roky rokoucí spojení. Teďka si vemte lidi, kteří spolu žijou třeba 80 let, takže je to určitě prostě jakoby taková smrt i kousku z nás, protože jsme se stotožnili s tou jejich osobou, s tím jejich fyzickým tělem, s tím jejich životem. Ale když si uvědomíme, že tyhle bytosti z našeho života odchází a jsou součástí stejného zářivého světla, toho světla, které máme všichni v sobě, tak si uvědomíte, že vlastně nikdy neodešli. A že vlastně my jsme nikdy s nimi nezemřeli. A že v té opravdu, když se přestanete bát, nahlédnout do té prázdnoty, anebo v ní klidně i chvíli zůstat, jo, nepopírat ty emoce, které s tím přichází, protože jsou velmi důležité. Já teďka neříkám, abyste na pohřbech jásali a tančili, i když opravdu by to chtělo, protože my tam vlastně v ten okamžik vidíme jenom to, co jsme ztratili, ale nevidíme to, co nám život s tím člověkem dal. A kdybychom se třeba na těch pohřbech zaměřili právě na to, možná by ty pohřby byly daleko veselější a byly by vlastně oslavou života toho člověka, ať už s námi prožil rok, 20, 30, 40, 50 let. A byly by takovou krásnou vzpomínkou a oslavou toho, co všechno jsme společně prožili a zažili. Ale tam ještě nejsme a je to v pořádku přijmout tu prázdnotu, přijmout všechny ty emoce strachu. Jo? Hodně lidí má tam výčitky. Ty jsi tu nechala, co já teďka tady, jak to mám teďka udělat, jako co všechno mám teď zařídit. A vlastně děje se tolik věcí kolem i toho odchodu člověka, které se v tom reálném životě musí zařídit, vyřídit, obstarat.
Takže my vlastně jsme neustále vytahováni z té prázdnoty, protože furt musíme řešit ty věci okolo. A když se potom většinou v noci, kdy je to absolutní ticho, do té prázdnoty ponoříme, tak opravdu můžeme jít buď do té destrukce, do té sebelítosti, jak jsme tady zůstali sami, jak nás to zničilo, jak smrt toho blízkého nám všechno vzala a my teď nemůžeme nic. A nebo naopak zase se můžeme podívat na to, co všechno nám to přináší. Ono to samozřejmě nejde hned. Je potřeba vyplakat slzy a ne se hnedka nadspat neurolem a podobnýma věcma. Já vím, že to někdy nejde a v ten okamžik klidně prostě si to dejte, co potřebujete, ale dovolte si prožít si tu bolest klidně z toho odchodu, protože teprve potom, až budou ty slzy vyplakané, tak uvidíte to prázdno a v té prázdnotě září ten Bůh, nebo ať už tomu říkáte jakkoliv, ta láskyplná energie, která je právě naší součástí a se kterou jsme všichni propojení, když si myslíme, že jedni jsou živí a druzí mrtví, ale vlastně pořád jsme spolu. Takže jsme takovou vzájemnou podporou na té naší cestě a pak tam teprve může přijít ten mír přijetí a ten vnitřní klid. A když jsem tady třeba vzpomínala tu babičku, tak když vlastně babička odešla, tak děda potom strašně plakal a všichni za ním chodili a říkali, ať si dá nějaký prášek, ať jako, že to je hrozný. A to bylo krásný, jsme seděli u stolu a ten děda říkal, když jsme spolu prožili tolik let, já přece musím plakat a to je přece v pořádku, že tady truchlím. A já jsem říkala, jo, klidně, prostě breč, kolik můžeš, co potřebuješ, všechno to dostaň ven. A pak samozřejmě přišla veliká úleva, když se vyplavily všechny ty slzy a všechna ta bolest. A naopak daleko větší užívání si života jako takového, kdy v něm zůstal sám za sebe, už neovlivňován vlastně třeba babičkou. A jako myslím si, že ten zbytek života si užil prostě nádherně. Takže to asi za mě k tomu. No. Já teda chci jenom vtipně dodat, že slzy tečou, i když jsi nadopovaná neurolem. Jo. Je to, ber to jako vtipný bonmot. Ale jsou povrchní. Ne, že jsem si na ty prášky vzpomněl, tak jenom, že je dobrý. Ale chtěl jsem říct ještě jinou věc a to jsem se tě vlastně chtěl zeptat. My jsme tady teďka mluvili o takové, řekněme, fázi, kdy ten člověk je opravdu jako ponořený v bolesti, snaží se jí navnímat, pustit, pochopit. A pojďme zkusit se posunout dál. Řekněme, že procházíme nějakou fází truchlení. A ta fáze truchlení nějakým postupným způsobem, řekněme, jako odeznívá. Cítím tam nějakou třeba tupost, takový jako tupý přístup jako k životu. Je tam hodně té nicoty, tak jak to popisuješ a tak. Z tvojí zkušenosti je něco, co nám jako lidem může pomoct dělat, myslím jako opravdu jako dělat aktivity, které nám třeba tu fázi, víš, jakože dostat se zpátky do toho flow v tom životě, do toho života pomůže, tak jak ty třeba vnímáš ty příběhy těch lidí. Je tam určitě důležité začít dělat něco pro druhé, protože my tím, jak začneme dělat něco pro druhé, tak se vlastně malinko dostáváme z toho prostoru té naší prázdnoty. To, jak naplňujeme jako třeba i pro druhé nějaké věci, tak nás to naplňuje zase zpětně, nás samé. Ale jinak za mě, já třeba vnímám tu dobu truchlení, že u nás lidí je tak od jakoby do půl roku až roku, kdy si procházíme tady tou fází, která je jako velmi i léčivá, protože ona je velmi rekapitulační a velmi jako fakt hojí všechny ty rány na těle i na duši, které nám po tom odchodu zůstaly. A tam já bych z toho prostě neutíkala. Já bych zůstala v té, jako zase přesně, jak jsi říkal, nebýt v tom destrukčním, jo, procesu, ale dovolit si, když na vás přijdou ty slzy, tak si je prostě přiznat. Když na vás přijde ta tupost, tak si
říct, jo, zase se cítím, že tady čučím prostě a necítím nic, že jsem jako odpojený nebo odpojená sama od sebe. Prostě přiznat si tu emoci, kterou mám a nesnažit se ji proměňovat za to, že jsem strašně v pohodě a happy a že to zvládám jako parádně, protože my vlastně v našem světě jsme jako mistři v popírání těch hlubokých vnitřních emocí a když někdo brečí, tak pořád říkáme, hele, nebreč, nebreč, hlavně nebreč a vlastně nedovolujeme tomu druhému člověku ani v běžném životě ten pláč, ale v momentě, kdy právě přijmete tu svoji smrtelnost, kdy přijmete to, že smrt přichází s tou velkou transformací a s tím odchodem do té fakt světelné lásky plné náruče. A já jsem to mohla vidět několikrát i lidi, kteří třeba, já nevím, byli vážně nemocní rakovinou a potom odcházeli do té světelné náruče. Oni byli tak blažení, oni cítili takový mír a klid a byli jako v takové lásce, že vlastně jsem si říkala, proč to nepřišlo dřív. Jo, že naopak jsem měla tady ten pocit, že už v té blaženosti mohli se koupat dávno. A takže to je tak jako za mě k tomu, že neutíkat z těch emocí, ale současně v nich ani jako se neutopit, nezůstávat v nich příliš dlouho, prostě když přijdou, tak je pustit ven. Ať už je to pláč, vztek, nějaký křik, tak můžete, prosím vás, bezpečně křičet do polštáře nebo bouchat s polštářem o nějakou měkkou matraci. Můžete sít, já nevím, zakřičet, zaběhat do lesa. Můžete cokoliv. Velmi tomu pomáhá právě ten pohyb. Jo? Nejhorší je taky to zůstat jako smrtelně ležet taky v těch chvílích, protože jakoby odprostit ty myšlenky, které nás drží svázané s tím blízkým člověkem a dovolit si hledat vlastně, jak teďka budu žít ten svůj život. A když si uvědomíme, že všichni jsme spojeni tou zářivou esencí v sobě, tak opravdu pro vás může být ta smrt, ten odchod někoho blízkého nebo i vás samých naopak oslavou a opravdu kouzlem a velikánským darem, který se dotkl nejenom vás, ale i toho blízkého člověka. Je nějaký rozdíl z toho, jak ty provázíš takhle lidi v tomhle tématu mezi prožíváním muže a ženy? No, spíš bych řekla, že rozdíl, to je krásná otázka, děkuju. Spíš bych řekla, nikdy jsem se na to takhle nedívala, ale je jako, že jsou velké rozdíly v tom, kdo odchází a v jaké jsou ti lidé životní situaci. Jo, tam třeba vnímám jako velký rozdíl. Něco jiného je, když nám odejde třeba, já nevím, ta babička, děda, něco jiného nějak jinak prožíváme, když nám odejde partner a úplně jinak prožíváme, když nám odejdou děti. A nebo třeba ještě nenarozené děti. Takže tam jsou jako veliké, veliké rozdíly. Já bych řekla spíš, že je to jako hodně, hodně individuální. Protože i když třeba pracuju s lidmi potom odblokem, tak každý tam má jako úplně jiné téma. Takže možná tak to za mě. Jestli ty to vnímáš nějak osobně. Mě to napadlo, protože mám pocit, že v určitý moment ten jako mužský svět a ty náhledy toho mužského světa bývají jako trošku jiné. A proto jsem se na to chtěl zeptat, jak vlastně to vnímáš, protože často u mužů třeba já vnímám, že jsme jako položení do takové jako, nebo takhle, řekl, otočím to, že ženy si jdou více pro vyjádření těch emocí a vlastně velmi aktivně, řekl bych, že dokonce velmi aktivně jsou připraveny jich je třeba pouštět, akorát neví třeba jak. A muži budou velmi dlouho tvrdit, že je všechno v pořádku a nic se neděje a že to všechno jako bude OK. A pak se složí. Jo, jo. A pak se složí. Právě... A... No.
tam spíš právě... jenom takový jsem měl jako pocit, víš, takový jsem měl pocit, tak jsem se chtěl zeptat, jestli třeba, jak to vlastně vnímáš ty, protože je fajn, já jsem muž, ty jsi žena, ty provázíš tímto tématem, tak já se cítím jako komfortně v tom, že si s tebou můžu jako ty pocity, jako víš, jako porovnat. To máš pravdu v tomhle a tam je potom potřeba opravdu u těch mužů položit se do té fyzické aktivity, jo? Takže ať už je to začít sportovat, ale zase taky se v tom neutopit, protože někdo potom začne třeba běhat a jde pomalu hnedka do maratonu, protože jakoby potřebuje tu bolest dostat ven z toho těla. Jako za mě velmi, velmi funguje, já jsem totiž i fyzioterapeutka, a zjistila jsem opravdu, že co nemůžeme vydat ven emočně, to znamená, jak jsi ty říkal, že opravdu vy chlapi, to máš pravdu, držíte ty emoce v sobě, nám se snadněji brečí a ukazuje, že jsme slabí, tak u mužů, ale i u žen, pokud si nedokážu pustit emoce, pokud mám opravdu tak uzamčené emoce v sobě, dostaňte to ven z těla. Jsou na to úžasné psychoterapeutické techniky, které učím ženy třeba na tajemství ženského pánevního dna, ale najdete je určitě i jako na YouTube, ale spíš nechte se jimi provést bezpečně. A jsou to psychoterapeutické techniky, které se dělají s prací přes tělo, kdy, jak už jsem vám třeba nabízela před chvílí, můžete se vybouchat tím polštářem do matrace, můžete si jít opravdu zaběhat, ženy si můžou třeba zatančit, můžete to ze sebe vyskákat, můžete to vydýchat, můžete vlastně udělat jakoukoliv práci přes tělo, ať už by třeba šel muž sekat dříví. Já vím, že málo kdo dneska ještě seká dříví, ale u nás se to děje, takže můžete jít opravdu sekat dříví a dát si tam ten záměr a teď pustím prostě všechno, co tam je a ono, budete překvapení, jo, protože jedna věc jsou slzy, ale velmi často za těma slzama z toho opuštění je vztek, je agrese, je nepřijetí, jo, a zatím je zase další a další emoce, než se dostaneme fakt toho prázdna. Takže za mě určitě umůžu dostat to z těla, ať už je to sport, ať už je to kolo, ať už je to ale něco bezpečného, protože tam většinou, když ty emoce jsou zamčené v těle, tak jsme i jako mimo sebe, jo? Že se vám může stát, že jdete na kole a vůbec jako nevnímáte, co děláte. Takže spíš bych doporučila něco takového opravdu, jako je třeba bouchání polštářem o tu matraci, kdy se nemůžete zranit, ale nádherně vám to otevře znovu srdce, vyplaví to všechny ty emoce, vyplaví to všechny vzteky a vlastně, když to budete dělat dostatečně dlouho, tak zpočátku si budete připadat strašně divně, ale pak si ty emoce ukážou a vyplaví a je v tom jako veliká, veliká úleva. Normálně mě ještě přišla jedna taková otázka, teďka. A tak jsem na ní jako chvilku jsem s ním mluvil, jestli to jako vůbec tady patří. Ona říkala, ne, to tady patří. Tak já se zeptám, jo. Když se teďka bavíme vlastně, trošku jsme jako to zúžili to téma a bavíme se teďka vlastně hodně o tom, jak to prožívají lidé, když jim odejde někdo blízký. Jo. A to téma smrti. A já vlastně jsem tam teď navnímal takovou jako otázku, že mám pocit, že součástí mnohdy toho úniku těch lidí do neprožití té svojí vlastní bolesti, jako doplakání se, je, že mám pocit, že jako často utíkají do nějakého rychlého jiného vztahu. A já vlastně jsem teďka jenom chtěl říct, že vlastně je to zvláštní, mám kolem sebe spoustu lidí, které vnímám jako své učitele a ten takové jako moudré učitele, rádce. A ten jeden člověk vlastně říkal, jak moc důležité je si dopřát tu samotu, protože tam vzniká možná ten nejzásadnější vztah láskyplný a to je vztah sám se sebou. Jak se díváš na tohle téma a jaké jsou jako tvoje zkušenosti v rámci tohle tématu? Je to tak a to je ještě to, co jsem i chtěla sdílet, protože jak jsi se ptal na ten rozdíl mužů i žen,
jo, tak většinou, když odejde ženě muž, partner, třeba když už jsme tady u těch vztahových věcí, tak žena právě zůstane sama a jde do té vnitřní samoty a do toho vztahu sama se sebou, do těch slz, do těch emocí a dlouho, dlouho se tam potom hledá, než se otevře novému vztahu. Samozřejmě taky záleží, jaký ten vztah byl a tak, ale to jsou jako další věci. Ale potom, co se týká mužů, tak tam většinou, když jim odejde partnerka, tak se najde právě spousta láskyplných žen, která jim chce bezostyšně pomoct, vyrovnat se s tou smrtí té partnerky, třeba postarat se i o ty děti, které zůstaly a tak dál. Poskytují vlastně tomu muži takovou tu ženskou náruč právě na projevení těch emocí, jako jsme vlastně tam pro ty muže. A tam potom vznikají právě velmi často i tady z té kamarádské podpory vztahy, které nám zase zabrání přijít na to, kým jsme, a které nás vlastně vyvedou sice z té bolesti, ale bez toho plného poznání té sebe nebo té prázdnoty sebe. Takže ono to potom dobíhá samozřejmě i v tom vztahu následujícím. A mně přijdou někdy i ty, neříkám, že je to vždycky, ale někdy ty vztahy jsou takovým převozníkem, jo? Že nám zase pomůžou se od toho jako odprostit, oddálit to, ale stejně se tam jednou prostě podívat budeme muset. Tak jak tě poslouchám, jako kdyby byl velký rozdíl mezi cítit se osamělý a samotou, protože cítit se osamělý je vlastně jako vychází z určité formy nedostatku. Já něco hojím a samota je vlastně plnohodnotný vztah, kde pouze v tom prostoru není nikdo jiný než já. Jestli se na to díváš podobně, já to vlastně takhle teďka jako cítím z toho, co říkáš. Jo, tak krásný. Je to velmi jako zajímavé, to, co jsi teďka tady jako napopisovala. Protože vlastně mám jako velmi podobný pocit, že v určitý moment my prožíváme tak hlubokou bolest ztráty, že mnoho lidí vlastně raději přeruší tím, že vstoupí do nějakého jiného, i když třeba už na první pohled kompromisního svazku, protože je to prostě jednodušší. Jo, to je krásný, že jsi to nacítil, navnímal, protože já mám takový roční program pro ženy, jmenuje se to Hvězdná cesta sebevědomé ženy a tam právě zrovna ženy učím tady to, aby třeba i za života nechodili ze vztahu do vztahu nebo nevyhledávali pořád vztahy, protože my se potřebujeme, každý z nás, ať už žena nebo muž, naučit nejdříve žít sami. A ta samota je přesně úplně něco jiného než osamělost. Osamělost vychází z toho, že nám něco v životě chybí, že jsme se vlastně nedotkli té svojí prázdnoty a že pořád jako žebráci chodíme s miskou pro tu lásku jako k někomu jinému a pořád říkáme dej mi, dej mi, dej mi a každý nám tam hodí špetku té svojí lásky, ale my vlastně ji potom jako se jí naplníme, ale ona zase rychle zmizí a zase chodíme. Jo, to je ta osamělost. Kdežto samota, samota je úplně nejkrásnější, co můžeme v životě zažívat a vychází z pocitu plnosti. To je úplně jako, jo, my v té samotě zažíváme sebe, zažíváme božství, zažíváme vnitřní klid, vnitřní naplnění, zažíváme právě setkání s tou osobní světelností a v ten okamžik my nepotřebujeme nikoho a nic, ale není to takové to, jako já už nic nepotřebuji, jo, takové to jako natruc, nebo jak bych to řekla, ale je to opravdu ta samota, je překvapivě jako plná, je prostě nádherná, takže já třeba miluji samotu, mám rodinu, mám dvě děti, muže a přesto ráda vyhledávám ty chvíle, kdy jsem úplně sama a kdy se prostě nořím jenom do toho svého prostoru, protože v momentě, kdy my se ponoříme do té naší samoty, tak zjistíme, že opravdu, že i ta samota je velmi naplňující, že je dokonce naplněnější než třeba vztah s jinými lidmi, protože tam jsme ve spojení s božstvím a tam potom přichází ta naše třeba kreativita, tvůrčí síla a tak.
Takže pokud se cítíte osamělí, tak vám chybí vztah vás samých k sobě, který potom velmi často zalepujete vztahy s okolí, ať už je to jako vztah s mámou, třeba potřebu, aby mě milovala, nebo vztah s tátou, potřebu, aby si mě uznal, nebo vztah s partnerem, s dětmi. Někdy si taky jako ty děti příliš začneme k sobě svazovat a připoutávat. Ale vlastně pak jsme v tom osamělí všichni, protože nikdo tam, kde je to jako svázání a ta velká propojenost, tak vlastně nikdo nežije svobodně svůj život, nikdo nežije sebe. A to je důležité si uvědomit, takže děkuju za to, že jsi to z toho vycítil. Já totiž tady jako vnímám ještě jednu věc, nevím, jestli to vnímáš ty, ale vlastně jsme opravdu přešli z tématu smrti, takové té, řekněme, strastiplné polohy do toho růstu, do toho tvoření, do té krásy. Protože já ještě k tomu tématu samoty, opravdu teď, jak jsem tě poslouchal, tak mi to tak jako běželo hlavou a opravdu samota je v podstatě vztah se vším všudy, kde v tom prostoru ale existuju pouze já. Ale je to vztah. A já jsem chtěl teďka jenom tě jako říct vtipně, že jak jsem o tom vlastně mluvila, tak jsem zjistil, že si právě divákům poradila i velmi kvalitní a jednoduchý návod na zhmotňování do života. To je takové oblíbené téma mnoha workshopů a seminářů. Protože vlastně ve chvíli, kdy se opravdu naučím nebo vlastně procítím, jaké to je mít samotu, to znamená, je tam plnohodnotný vztah se sebou, tak vlastně do toho života může přijít jakýkoliv partner, protože já už ho nezhmotňuju z nedostatku, ale z plnohodnotného prožívání. A takhle vypadá pak to reálné zhmotňování v praxi. Jestli se teďka držím jako v rámci toho, jak to vnímáš taky. Jo, určitě. A hlavně nejenom, že ho nehledáme pak z nedostatku toho partnera, ale už jako hledáme nebo si přitahujeme do toho života přesně tu kvalitu, která s náma souzní. Jo? Protože v momentě, kdy my vlastně hledáme partnera z osamění, tak v ten okamžik dochází k tomu, že vlastně ledaco přehlídneme a ten vesmír nám říká, hele, to není on. To jako ne. To neber. S tím se nespokoj. To není ono. A my si říkáme, ale prosím tě, tak hlavně nebudu sama. Jo? A máme tam vlastně tady ty pocity, že jako bereme všechno, no to zní tak hnusně, ale ať už jsme muži nebo ženy, prostě bereme všechno jenom, aby jsme zaplnili to osamění. Ale v momentě, kdy jsme naplnění tou vnitřní samotou, která je jako velmi, velmi důležitá, ale ona se nedá naučit, ji musíte prostě prožít, jo? Prostě se s ní musíte fakt dennodenně spojovat a jednoho dne to tam zaklapne a vy si řeknete, ty jo, tak teď jsem vlastně šťastná nebo šťastný a přitom jsem úplně sám. A v ten moment se vám otevře to velikánské pole, do kterého už vlastně si nemůžete ani přitáhnout jinou bytost, než takovou, která by s váma ladila. A tam potom nastává jako veliký vnitřní klid. Je to vlastně stav bez výčitek, protože už nepotřebujeme říkat, za ten můj život může ta moje máma, která mi nedala lásku, a ten můj táta, protože mě dostatečně si necenil a nevím co. Se pořád jako jsme zvyklí vymlouvat na tu minulost. Ale naopak ocitáme se v tom tady a teď, kde jsme opravdu tím svým zářivým světlem, které prozařujeme do toho svého okolí a ono je to jako magnetické vlastně a ono to k nám přivolává ty stejně naladěné bytosti, které přicházejí se propojit s tou naší kvalitou a které přicházejí žít ten krásný život nebo jednotný život spolu s námi a je ten život potom daleko jako lehký a krásný. A když se vrátím třeba i k té smrti, tak taky není náhoda třeba, ke komu si sednete na trachtě, protože buď si sednete k někomu, kdo tam bude prostě žalostně brečet, nebo si sednete k někomu, kdo naopak bude oslavovat život toho člověka, který vám odešel, a nebo si třeba sednete k někomu, komu se bude chtít tančit a skrze tanec propustíte všechny ty emoce. Ono se to děje pořád, i když to nevnímáme, ale opravdu, když se dotkneme sebe,
té hloubky, té opravdovosti a toho, že samota je v pořádku, že samota je vlastně jako neskutečně plná, tak pak se to děje. No. Já mám pocit, že dneska s nám tady jako opravdu dala velký dár, protože jsme od toho seriózního tématu smrti přešli přes nádherný návod, jak se tím propracovat, jak to pochopit, jak to nacítit, jak si vlastně nechat vesmírem pomoct, nebo tebou, nebo jinýma lidma. A přešli jsme až do toho, co je zatím. My jsme se vrátili zpátky do té radosti, do toho života a do toho, že vlastně nic nekončí a že můžeme pokračovat dál. A i když to někdy vyžaduje nějakou naši aktivitu, tak to má smysl. Tak tam prostě ta cesta pokračuje dál. A za to já ti dneska opravdu jako velmi, velmi děkuju a jsem moc rád, že jsme se potkali a že jsme takhle mohli zprostředkovat tvoje osobní umění a mistrovství všem, kteří se na nás dívají. Moc děkuji tobě, moc děkuji i divákům za sledování a já doufám, že ne naposledy na viděnou. Děkuji moc krát. A kdybyste chtěli, tak bych vás ráda poznala ke znovuzrození životu a smrti semináři, který se uskuteční v Újezdu u Brna v dubnu. A nebo ať se potkáme kdekoliv, ať už živě nebo online, tak budu moc ráda, budu se těšit, protože to jsou témata, které vlastně určují náš život. Takže žijeme život, dokud ho máme, užívejme si ho a jednou, až odejdeme, tak doufám, že se po mém odchodu bude tančit a zpívat a říkat, jo, tato žila. a to vám všem přeju, abyste opravdu žili svůj život, abyste si ho vážili a abyste věděli, že až se jednou neuvidíme, tak se stejně potkáme v tom zářivém světle a stejně nám tam bude krásně, protože to je prostě, to je život. Život je hezký, když si to dovolíme. Moc děkujeme. Děkuju.